tak začíná. Ten typek má 900 elo. Ty jo, tak to porazíme. A jo, oni mají nějaký border, ty kamo, hej, kvíc. Ale, hele, nesuchním podle obalu. Arrow Drive. Ale však ty máš na sever, ne? Jo, já vím, já jsem se neotočil. Sorry, sorry, my bad. Je to jak Magor, je tu stopka, okay. A je to Kanada, no, Shirley. To musí být někde na východě, úplně, třeba... Ok, to je zase Arrow Drive. Quebec, nebo je to... Quebec, no, ne Quebec, Ontario. Ontario. Jo, no, dobré, já jsem si říkal, že... No, tak to musí být prostě Ontario někde. Může to být tu, to je to nějaký... Highway, 124. Je to někde... 124. Jo, to je 124. Huge. Tady. Mám možná 5-ky. Na tyhle to jsme někde. Možná tady? No. Nevím. Počkej, ale line upuje to? Na, to je větší zatáčka. Ne. O dost. Jo. Je to třeba tu až? Já jsem to sednu hned, takže. Tady? Já nemůže být. Někde tu. Nice. Jo, no to bylo ta smysl pod tebou, okay, nice. A proč je verified? Kdo tu je? Nevím. Malajzie. Malajzie, ne. Mám sendovat asi, jo, ne. No, počkej. Sabah? A jo, dobře. Buď Sabah nebo Keda. Já dám Sabah, dám Sabah. Dej Sabah a mám double sendout nebo mám mít mainland? Asi, já nevím. Já dám Sabah. Nebo Sarada, já dám Sarada. Jako nejsou tu, no nejsou tu ty stickery. No nejsou stickery nikde. To? Sendujem? No jo, sendí, I guess. Počkej, město, to budeš snad určitě? A je to Chevron. No, okay, to je tu. Je to Norsko, ne? Musí. Jo, určitě. A to taktické prostředí. Kamo, kde bys dal Bergen? Rusko, GG. Boď, ne, Volgograd, nevím. Tu je Mekáč, Čev. No, neumím Mekáč všechno. Je to na se, jo, nice, Volgograd, sendu radši a ty se zkus najít někde. Jo, to je ono. Co bylo, no. No, takže jsme tady, třeba na tohle highway, doslova. Possible. No počkej, přijíždíme do města, my jsme tu třeba někde, ne? Hm, je to možné, já jsem to insta sednul. Nice. Nejde ho vybrat. GG. Ready? Jo, napiš. Oni tam nastavují tu nějakou tu jejich official world mapu. Kamo, on, hele, on je ten typ člověka, co by to udělal. Jako vape, no? Jo, ne, co by tam tahal z té vape a nastavil tam tu mapu. Lesoto. Nazor? Jo, asi jo. Jako takhle, nic není 100% v tomto světě, ale ano. Dobře. Takže já tam asi downtown Maseru. Jo, dej kalpě to, já ještě budu skenovat chvilku, taky skenuj, kdybys něco našel. Huge. Oni dali SU. A jsou blíž, jsou lepší. To je ICE? O ne. Jo, tady jsou ty nehledatelné cedule. A ale hledej 92, 96 silnice. Ok. Si myslím, že to bude tu někde. Ne, to jsou 60, si myslím. Na východě někde. To bude tady, jo, jo, 94. No, no. 92, tady. 92? Jo, tady je Esk Furum, od toho jo. Jsme 18 km, tady od toho. Na tom Dreamu, tom dneska, to je tady. My jsme tu někde, asi. Jo, jo. Tu to je huge. Počkej, a je tu někde ten? Jo, jsme tady, 5K. Nice. Tak já na Antarktidu? Ne, nech to tam radši, asi nejsem jistý tím 5K. Já to tam radši tady někde mezi ty dvě města. A mi náhodou ty signy byly nějak ty cedule. No, jako to je poprvé, co jsem vysadl našel město. No, Česko. Píči, jo, já jsem tak někde sednu, já jsem dobře, je to někde... Tady no. No, prostě tady klipnu někde, tady Lipno je. No jo, ale... Frimburg, tady máš. Jo, to jsme 11 km, nechám to tam. No. Jich Senegal, okay. Já jsem to kolnul. Tak to dej, tak to sendem Abané sem, či? Já si myslím, že to nemůže být asi to. No, a asi, jestli to ani spíš tu někde, já nevím. Tak nevím. A... Jako nemyslím tak si, že to je nad Gambino. No, tak jsem tady, asi hečnu? Jako, no, tímto hečnem, no. Asi můžem. Huge. Dalo, to si děláš prda. No, Metaslaves. GG. Metaslaves. Tak jako, Vapory jsme porazili, no? Metaslaves. Okej, okay, má nějaký fancy border, to už se mi nevím. Jako level 90.
15. Tak to je insane. Ale jako jestli já mám ten border, co mám, a hraju hovno. Bajo ever. Max nebo US, já nevím vůbec. Max ne, počkej, dejme ty peníze na autě napsané. Ne, je to Peru, je to Peru. Je to černobílý sem pusty. To musí být úplně full north, ne? Jo, dej to úplně k Ekvádoru, já to dám radši do středu. Ne, dobré. Je to 5k, to je tato silnice. já mám tutovku. Jo, byla to tutovka. Byla to tutovka. What the fuck? Bro, to mám do středu. Krásně. Pe homere úplně, teď to držím celou tu hru. Wow. Ho, že jsme to kouli na stejno. Já nevidím, ale nevidím. Dobrý, no. Já jsem tam doslova měl. Malta Football Club, jejich jediné hřiště, a ty ho neznáš, ty jo. Brá, děláš jako kdybych na všechny stadiony. No jako jo. Česko. Česko? Kámo, proč nás kerivuje Česko? Tady je staré město. V Trutnově, to bude Trutnov asi. Jo, tady horní staré město. Počkej, tady nějaké obchodák a tady možno. Já nevím. To bylo OK. Kebab house, aha, já jsem si spletl na mostnici s kebab housem. 5K nevím. Byl doslova. Není to ten s Nový Sadem, je to ten buď vedle, ten. Já jsem spinnul. Ne. Já jsem to prostě sandnul, Jeff Carey. Já jsem klidně mohl dát ty. Mohl jsem dát klidně ty Bosnu. Já nevím, co to je vůbec. To je nedokážu říct. Jako Dánsko, ne. Jako já se tady nikam nedostávám, furt lesy doslova. Já hlavně doufám, že to nespí sen, no jinak jsme v píči. Tak já jsem vyjel do... OK, tady jsem sen. Je to Dánsko, je to... Jo. Tak já dám Sealand, ty dej Mainland. Mainland, dobře. Hážu tam a to jako hejčnu k Odense. Může to být někde u Německa, opět v pohodě, ale může to být někde u Švédska, no. Oh. Ani to je. Oni otrhečili. Co? Co to je za otrheč ten druhý, ale... Bro, šel Bornholm. Yeah. Prosím, že to je napsané něco huge. Kamo, tady je nějaká škola, nebo něco takového. To je u Mongolska někde. Fakt? Tak jsme tam tím někde. Je to tutovka tady, jo, říkáš? Jo, Buriat, pokud jsi našel fakt Buriatsko, tak by to mělo být. No, hele, v životě jsem o tom neslyšel, ale jsem si to asi nevymyslel, že tam je napsané Republika Buriatska. No, Buriatska je, nebo nevím, prostě. Já nevím, já možná radši dám tohle ten druhý municipality, asi tak nejsem jistý. Je to jeden z těch dvou, já to radši dám sem. Hič. Nice, to dobrý. Co to bylo? Tipci ne. Jo, Novaya Brian, no, tak jsem to četl nějak tak. Juitipek, no. Tady jsou všechny u Mexika ty tepek, takže já nevím. Jo, tak tam jebni. Tak já to jebnu. Jebni to tam. Já to ne... To je tak divný urban. Kamu, každé urban Mexiko je buď Yucatan nebo Mexico City. Change my mind. Jo, to asi Yucatan není. Změň můj těžený. Mám to třeba sem do Vax. Já tam spíš tady. Tady to. Já to vypadá tak hrozně. Dobrý. Easy. GG. Je to GG, že? Nechvalme dne před večerem. Come on. Pojď za mnou, rychle. Proč? Modrý tým. Ježiš. Ach, jdu na jich. Jo, no, je to Kanada, super. Quebec ever? To tak, Quebec, Ontario. Asi jo, no. Je to, že Ontario? No, sendujem, než co najdu. Tak jo, tak to se ní, já zatím budu hledat ještě. No, je to fakt, to je divný. Víš, tak tady nebude zase tak na severu, to je třeba tu. Ne, právě, že to bude, to vypadá nejvíc Norder, než jsou tu kopce, to musí být Norfex. Jako vypadá, no, tak ale. Asi jo, no. Možná k Rovaniemi radši spíš, nebo tak. Jo, možná k Švédsku, to je dobrý hráč, takže. Čím to vypadá nejvíc South? Ne, může být. Nice. Let's go! Ok, tak to bylo třeba nejvíc Nefinder opět. Jo, to není Red, co je vlastně stále jako. Čekat, co to je za čas prvně. Já jdu dál. Vic, ne? Vic nebo South? Čekaj, no já nevím, my to našli fucking. No, ale tady není nikde A36, vole. Dej to asi self. Ale tak tady zase není ten pol, ne? 39, A39, jo. Peachy, New South Wales. Na Rumunsko to je dokonce. A jo, tak to bude někde úplně u moře, ne? Ty. Já to jak mám tady, guzel. Tak to se možná mohl dát do středu, abych to dal úplně k tomu moři. A.
Ale to nechám tam asi. Já to mám to dát k Baikalu, nebo já nevím, tady jsou nějaký divný kopce. Co jo, tež to vidím, no. Já jsem to zmatený, nebo Krasnojarsk. Já fakt nevím, co mám dělat. Ne. GG. Já nevím, že tam je coverage. GG. Jako ten, jsme dostali bídu.